Strana 51, cvičení 1, přečteme si zadání. Přečtěte údaje na obrázcích a uvádějte další příklady, kde jste se setkali s desetinými čísly. Prohlížím si první obrázek, je to obrázek teploměru, a zde vidím desetinné číslo 37, celých, Jezdí za desetinou čárkou jenom jedno číslo, tak to budou desetiny. Takže ještě jednou. 37,8 desetin čeho stupňu celzia. No, takže když má někdo 37,8 stupňů Celzia, tak si myslím, že už je docela nemocný. Dívám se na obrázek B, zde je část nějaké krabice s nápojem nazvaným Nektar a je zde desetinné číslo 1,5, a zase to je jenom jedno desetinné číslo za desetinou čárkou 5 desetin litru, Takže, tak lidově bychom řekli, že má tato krabice obsah 1,5 litru. 1,5 desetin litru. Dívám se na obrázek C, to je sklenička a zde vidím zase její obsah a pozor, tady je 0, a zase pouze jedno číslo za desetinou čárkou, takže 3, desetiny litrů. No a tady to je váha, protože tady jsou nějaké nohy s koukajícím palcem a váha udaná v kilogramech, co zde je, co nám zjistila váha, že ten, kdo na ní stojí, váží 42 celých, 42 celých oddělím desetinou čárkou, 5 desetin kilogramů. Tak pokud by to byl dospělý člověk, no tak ten by, to by bylo hodně málo. No a pokud je to dítě, které stojí na té váze, záleží, kolik tomu dítěti je. Tak a nyní už záleží na vás, jak Pozorně se rozhlédnete kolem sebe a budete hledat další příklady, kde se setkáváte s desetinými čísly.